Skoro. A katoživý amulet je strašně dobrý. Já mám teda obecně pocit, že všechno, co ti zvyšuje mana regen, tak bude vždycky lepší, než jakoby to, co ti zvyšuje manu. Třeba u životů to bude trochu jinak, že jo? Protože health regen bude hodně malý jako implicitně. A teda u té many to je neskutečný, jako jo. Aha. Ne! Bože. Pain. To je expertní zámek. Já to vím, já jsem taky expert na zámky. Výborně, poexpeli jsme. Tak. Ale mám aktuálně perky. Jeden. No, ty vole. Léčivá kouzla jsou účinnější. Léčivá kouzla obnoví i výdrž. Počkat, a tohleto zvyšuje regeneraci many, jo? Takže já tím pádem, já teda tím pádem chci vlastně z tohoto stromu úplně všechno. Já jsem taky takový chtěl dávat perky do toho, do lockpickingu na to teda. Počkat, ještě jednou. Najdi rozvalený Emzulfu a ty tam. Jo, takhle, tady je nějaká další. Nějaká další dveře. I see. V pořádku. Hej, brácho. Find Paratus in Oculory. Já bych ti klidně jako kámo, já bych tě jako vyhýloval, ale no dobře no, tak asi jako ne no. Asi jakože F. Neskutečný jak já mám hlavně to, že ta hra je opravdu jakoby zábavná, ty vole. Já jsem doma překvapený tím, jak strašně jakoby je to zábavný, jo. Celý. Jo, tady nějaký týpek, to nepřeš, bude hrát i DLCčko. Ne, to kámo nestihnu. Tomáši, čau, děkuji. Možná blesky lepší, člověče. Možná, že jo, no. Ty, kámo, to je otázka, člověče. Co z tohoto by mohlo být lepší? Možná budeme swapovat? Kde je? Akorát, že v Dawnguardu tak dostaneš vlastní goth girlfriend. Počkej, tady jsou goth ženy v této videohře. Tak to ale mění všechno. Jo, tady jsou ty konventory a další prostě srance. No jdeme dál. Let's go. Ah!
Bože, ty vole. Teda tyhle ty lobky mají teda neskutečně životů, ty vole. A to jsou základní pavouci, jako je. Oh, holy shit. Aspoň to je, jak já mám XP, no. Ačkej, teda, paní devěk, já mám ty dvě mrzký kopky, jsou strašně zajímavý v jedný věci. A to je to, že mi celkově přijde. Že se jim fakt podařilo udělat něco, co má docela unikátní design. Hrál jsi ten Texaský Massacre? Ne, kámo, nehrál, prostě. Já bych tady měl stejně 10 diváků na takovouhle hru. Není za Tarsterem. Takže quest na masky nebude, nebudu dělat žádný plesnivý doplňkový questy, vole. Když mám pár dní na to hrát, než vyjde, ty vole, Space Rim. Chápeš prostě. Počkej, to je nějak moc dobrý, ne? Moment. Zvyšuje dovednost lehké zbroje o 12 bodů, to je nějak hrozně moc, ne? Místo čeho to je? Je, akorát, že to je místo té roby zrovna, no. Takže smůla. Ale ten Skyrim Online, mám na to nějaký názor. Já jsem člověče slyšel, že prej ESO Online tak skutečně je vlastně velice dobrý vovko. Protože ta hra má podobné mechaniky a prostě jakoby kvalitní svět, akorát prostě v Čechách to nehraje skoro nikdo klasicky. Což ta prostě je standardem u každý hry. Prostě Češi hrajou akorát Guild Warsy a vovko. A Slováci. Nebo respektive, jak to kámo řekla, ty vole, myslím, že moje drahá snoubenka, že Češi a Slováci hrajou tyhle ty, ale hrát seba nechceš. Co se myslí o Guild Warsech? Já si myslím, že ta hra je strašně, ty vole, jakoby over... Myslím si, že ta hra je strašlivě jakoby zbytečně Počkej, co to sakra je za bobku tohleto do píči? Au? Tak jsem dostal kámo těžkou zbroj do hajzlu. Tam ovka kurva letí. What the fuck? Pro kamaráda, tak tím líp, tak já jdu pryč, no. Ah, hele. Já jsem to mohl kam hodit na něj, že jo. Ježišmar, jako tady do prdela je chaos. No. Dobře, jsem schopný já teďko někdy koupit ten level 2 Firespell?
Moment, já to tady zabiju. Kámo, to je doma neskutečný prostě. Zase ty babky jakoby stahuju na schvál samé o sobě? Farengar ti pomůže, Farengar je nějaký ten jo, nějaký kolega jo, když tak. Aha. Ty vole, a dost. OK, takhle začíná být fakt špatný, člověče. Oh shit. Ha! Dobře, mají tyhle ty mechanické mobky nějakou jako weaknessu? Protože se mi fakt zdá, že nemají, člověče. Milý. Jo, takže oni dvarfí artefakty, nebo dveberský artefakty, tak mají rezistenci proti magii. Dobře, tak schválně, jo. To jsem dal zvědavý. No. Akorát, že ty vole... Ne. Takže ptám se, kdy ten mage build začíná být takový prostě použitelný? Protože tohle je fakt neuvěřitelný, jako jo. A ty nemáš nějakou zbraň? Tak já hraju mága, že jo, chápeš? To je prostě... To je neskutečný. Používej dřev? Na artefaktu používat dřev? K čemu? Dostal aspoň ignite nebo ne? Dostal. Kámo, on se srazil s tím Kaurusem, lol. Na mechanický věci se používá Frost. Dobře, teď se ptám opravdu seriózně, takže nejlepší je na tohle ty blbosti Frost, jo. Není. Takže akorát prostě chat trolí teďko, jo. A pozor. Nice, čověče. Čelenka alchymie. OK, tak to zní zajímavě. Je to tady jakoby mezi náma, jsou jakoby neskutečný věci, jo. Jakože tady jsou fakt strašně drahý a zimu věci. To tě přivedlo ke Skyrimu?
Já jsem dostal strašný griefing v HCčku, tak jsem prostě šel ty vole hrát toto, no, to je všechno. A to dá se vůbec člověče zahodit, protože... možná žrádlo? No, možná tohle. Ok. Počkej, proč jsem zatížený, sakra? Mám 2,9,9 zatížení. Proč jsem zatížený? Přísady. Jo, kaps. Kaps to držel. A to byla asi znova, že jo? Tak je to aspoň tak jedna dobrá zpráva je to, že už aktuálně nemám problémy s manou. Jakože teda trvalo to dlouho, čověče, ale... Jaké bude to no. To mě to jak já mám zajímat, co to bude na konci za mopku, ty vole, do prdela. Do prdela. Udělej si třeba spell sword build, když používáš spely. Ale já zkusím ho netáhnout na něco prostě. Když tak prostě v nejhoštěm půjdeme asi pro lídy, no, protože tohle přestává být jakoby jednoduchý, no. Tak. Zkusím si takhle dát agro tým obce. Ne, on neagroje mě. Máme jeden volný klíč na Resident Evil 3 remake, můžu to semka hodit? Určitě kámo. A děkuji. Tak, level up. Jasně. Au. Ah, Kriste vráne, ty vole. Mage late game, co se level 30, ty vole. To mě člověče vážně zajímá, jestli jakoby já se dostanu někdy do situace, že
bude jakoby v pohodě s tím, jo. Aha, já už vím, co by tady člověče přetahuje tu váhu. Dřevěnej tác, ty vole. Ano. Orekský oboreční meč zbožnosti. Jo, tak to si vezmu. A to vlastně kámo zkusím ještě ty vole párkrát a pokud by to vole jakoby fakt na piču, tak prostě půjdeme hold pro... Půjdeme prostě hold pro ten no, pro nějakýho, pro lidi asi. A bude klid. Tak co to je kámo ještě nějaký ty vole těžký? Podnos. Takže já musím je kurva ty poháry. Tak. A kam teďko sakra ty vole? Jo, tady je laboratoř, výborně. Aha, tak tady toho času asi moc neudělám. Ledová Miriam, tak si ho jmenuje, jo. OK. Hrál jsem novej Prey? Já jsem Prey chtěl hrát, takhle chat se rozhodl, že to hrát nebudu. Dokonce byl tady myslím, že Prey asi pětkrát třeba v nějakém hlasování. Dvemerské železo, dvemerské misky. Tak, když to obejdeme teďko. Jo, samozřejmě. Spadnu dolů? Já, výborně. Aspoň, že tak. Au. To se vám vážně prostě dojít jako úplnej dement pro tu lidi, to je to vážně to jakoby je to tak těžký tohleto. To má neskutečný prostě ty vole, jo. Byl jsem na to obouručák, kámo. Hraju mága, opět ti to říkám, jo. Tak na života to bylo o něco lepší. Jako je. Aha, tak je víc, jo. Ty vole. Počkat, jsem jde správně konečně. Ty krávo. Aha, tady jsou falmeři, jo. Výborně. Neuvěřitelný. Skvěle pojďte na Oak Flash, kámo, ale chápeš, že to je úplně jedno, když ty prostě mobky mě sně usekají.
Jak by to vypadá to, že ta, takhle, to, čete, toto, co já jako zažívám, tak byl stejný problém i v klasický vanile prostě. Že byly mágové takhle slabý vždycky. Jo, takže tohle to je prostě hold jako situace, která v té hře jako je, no. Takže vlastně nějaký casual hráči si založili mága, zjistili, kámo, to je nemožně těžký, tak to vzdali. Vidíte zase jakoby, protože na ten normál to bude asi docela v pohodě, že? No. Jo. No vlastně proti mechům blesky, nefunguje to, jsme zkoušeli. Počkej, já vlastně chci možná táhnout, ne toho frajera na někoho. Tady určitě je to, když někdo bude, že jo? Aha, do prdela. No, tak ty vole. Kaurus, výborně, chladil si pomoc. Zabijte ho. Zabijte je všechny. Jo, takže oni vlastně budou jako všichni po mně, jo, výborně. Mám nápad. Jak se používají svitky? Tohle to taky všechny zmate. Použít. To je všechno? Počkej, jak se to používá? Jak se to používá? Ale... Normálně jako spolek, že mám v ruce, jo? Ne, do prdele. Takže ono to má vlastně cast time, to je na píču. To je na píču, že to má cast time, kurva. Okej. Okay. No dobrý, já to ještě zkusím naposled, pak se prostě tak fakt asi vrátím s tou lidí, no. Protože ty, jakoby takhle to nemáme šance dohrát, že jo. Světím ten tam. Jo, tohle dostal kámo za můj nápad, člověče. Ano. Brácho! The hell! Byl jsem kámo lehce zničen, ty vole, ano. Prosím tě, musím si jít agro, děkuji, jo? Nemůže. Kámo, tohle to je jakoby fakt sranda normálně. To tam musí být kámo tak strašně unikátní gameplay. Pro někoho, kdo to tady nikdy v životě nehrál. Má lepší damage jak ty, tak já lepší damage než já, tak bude mít podle mě asi malý dítě, jo. Já vidím, tady koukám Brouka.
Ježiš, on vážně neprovídá, jak se vyděsil. Super. Dávej damage. Nic nedokávám pro to lidi, to nemá smysl. Mobky se nerespavnují v dungeonu, že jo? Jakoby, takhle, fakt mi to sere, jakože fakt mi to sere, ale to prostě nejde. To bych tam tady dalších 15 hodin, jako jo, takže prostě jdu to prodat, vrátím se a hotovo, no. A teda budu brát, že teda tohleto je docela jakoby veliká chyba týhletý hry, že ty magové máme takhle špatnou early game. Ale... A toto člověče možná není špatný, protože aspoň to je challenging a není to debilní sekání mečem, pořád do kolečka, že jo. Lidi, jestli portne normálně se mnou? Portne, že jo. Jo, super. Možná jsem tady moc brzo, jasně jsem tady kámo moc brzo, no. Ale já nevím, kdybych vlastně hrál jakoby, já mám to osobně pocit, že ono to bude asi nastavený na ten normál všechno. Když to hraješ na normál, tak podle mě ty mobky mají tak akorát, že budou obecně tak, aby se zabil rychle, že jo. Jestli někam jsme plebové a budeme to hrát na hard, no. A to jsou zrovna nejhorší ruiny, na to se vracet zpátky, kurva. Já o tom vím, Pejtku, já jsem si nechal ten rychlejší, ty rychlejší expení, no. Že to trvá tak strašně dlouho tohleto. Jdem. Já myslím, že to je takhle málo lidí, že hraješ kolečky dobrou hru. Já jsem to kámo úplně vzdal s těma hrama. Je to prostě pořád dokola. Takže nejdřív vendor teďka, nejdřív vendor. Nejdřív vendor. Není to málo? Je neděle večer, kámo. Prosím tě. Dostávám můj nejsilnější čas prostě, jakoby je tohleto třeba. Tak. Kde si já můžu koupit ty level 2 spely? Chat. Tak se pak je tady do toho ještě těžký, ty vole. Farengar ve Whiterunu. Farengar je, to je ten dvorní mák, myslím. Co se podívat. Jo, je to on, super. Už zase bez peněz. Takže já budu jako chvilku prodávat a já si rovnou člověče možná asi koupím ve Whiterunu to. Já si možná ve Whiterunu rovnou koupím ten barák tím pádem, že jo. You there. The Dawn Guard is looking for anyone willing to fight against the growing vampire menace. What do you say? Ne, děkuju. To je DLC quest určitě. Máš to otevřený týpek? Jasně, že nemá, ty vole. Mm-hmm.
Yeah. Hlavně Skyrim je non-streamerská hra, ty vole. Ne, jak já mu to dělám já, tohleto. To je prostě pořád dokola. U mě zajímá lidi akorát moje core komunita, nikoho jiného. A občas se semka jakoby narve někdo, kdo teda zrovna si řekne, jest, tohle je zajímavý. Můžete prosím otevřít, děkuju. Někdy. No, teď je 6 ráno. Budete někdy otevírat? Výborně. Got some good piece. Take a look. Je voda ještě kámo ta Adriana tak něco prodává, že jo? Jo, tak to je výborný. Výborný. Takže jedem. Nádhera. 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 No, a dáme jí 20 ingotů. Prodává někdo legálně ty šperháky? Já vidím, že má jeden, jo. OK. Until next time. Nice. We've got small weapon. Take a look. Kuváři. OK. Jo, tak teď tam moc nemá, ty vole, zrovna. Skvělý. Good doing bit. 150, tak. Chtěl bych aktuálně najít ten dům, který se tady já můžu koupit. Some are saying the Sijic monks have been seen in Skyrim. They are an ancient order. I had them figured for dead. U nalitého lovce. Tak je to náhodou ten dům? Domovánku. Ten svůj 5K, já mám dost peněz teďko. Teda in-game aspoň. Tak. Tady je ten mage někde. Tohle je Parengar. Come to Dragon's Reach to discuss the ongoing take a look. Skvělý. Tak, hovno. Jo, tohle je actually docela dobrý, ty vole. Písemnosti. Blesk, lesková runa, dobovou kůži tu máme, dotek, léčení, odvaha. Tohle je ten basic. Ohnivá střela je fireball? Jo. Takže vy prostě book to back trackujete a pořád na ně pálíte consistent damage, nebo prostě dáváte fireball, uhnete. Jo, tak to se teda dopadne tohleto, ty krása. Prostě ohnivá střela, ty vole. To je taky název. Mhm. No, tady ty knihy, váží to něco? Váží to, koukám něco dobře. Ano. Počkat. Písemnosti. Dohrál se ten trénink? Ne. Necháme to na jindy, protože teď to prostě není čas. A to bych, kámo, určitě hrál třeba ještě jako teďko minimálně. Se sadím. Draci, pozvánka, odpověď. Pěk lidí. Vyvolání zombie, rychlé léčení, ohnivá střela, očarování, zapovězná legenda. Ty to jsou? To je normálně děsivý, kolik tady takových questů, už takhle na to koukám, no. Dočet se toho zaklínače, nedočet. Já se musím teda přiznat, že já se fakt nemůžu dostat přes tu první knihu. Fakt nebaví.
A jsem to taky celá takové zražený zrovna, no. Ano, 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 ano. Ty meč, tak. Ty tomu tak rozumíš. Výborně. Máš místo mozku s chyba kostu. Půjdeš do kina na Suzume. Podle recenzí se Makoto Shinkai překonal a je to dobrý jak Kimi no Nawa. Suzume? Počkej, Suzume. Jediná Suzume, kterou znám, tak je Harumi Suzume. A to je co? To je nějaký film... Počkej, teď Haruhi je třeba 15 starý anime, ne? Není to dobrý? Jo. Já teda vím, kdo to je Makoto Shinkai, ale nevím, co to je za, nevím, co to je za film tohleto. A to mě to zapřekvapilo. Kde je ta Lidie? Kde je ta Lidie? Kde je ta ženská? Teď jsem akorát jí nechal tady na týden. Ne! To prdele, kámo, u všech plesnivých kund umřela ti? Jakože umřela nudou třeba. No, to možná, no. A kde to, kámo, je ten fireball? Tady. Takže. Takže double cast by měl být jakoby dvakrát silnější než ten single cast tohohle toho. To jsem teda mega zvědavej na tohle. A já se to hodím asi na... A dává to dokonce i bonus do už hořících mobek. OK, tak schválně. Takže ona by měla být Lidie v té síni vedle Jarla. Někde. Tak schválně. A de facto taká má jakoby hrozný pěn tohle tam. Tady je. Long life to you, Thane. Lead the way. Výborně. Tak a teď mi řekněte, čete ještě jednu věc. A ty kompanioni v této hře fungují tak, že oni mají jakoby nějaký level podle toho, jaký máte vy level. Že se jako škálují s váma, nebo to má nějakou jinou logiku. Protože já si teď fakt nejsem jistý, podle čeho se to aktuálně orientuje, jo. Tuší někdo? Lidie jako quest companion nemůže umřít, to já chápu, ale mě zajímá, jestli bude pořád dostávat IKáčko jakoby z jedné rány, a nebo ne. Au. Jo. Takže mají nějaký maximální level, kam se škálují, pak ne, takže třeba do 20. level se prostě škálují ty companioni. Skvělý, děkuji. Všechno se škáluje s tebou, takže třeba i Saboni se škálují s tebou. Jo, to teda, jakoby to teda dost jako mění třeba tu hru potom najednou, že jo. I animáci. No počkej, animáci, to nejpravda, že jo, to záleží jak který. Počkej, dává mu damage nebo ne? Jo, počkej, tak tohle je zajímavý. Takže on to, nedá, ono to nebouchá, ale prostě konzistentně to jakoby zapaluje něco, jo. Jsem teda zvědavej, no. Tak jdem. Čau, Davso. Yes, dohodnu to. Pozdravte prosím Davsu z Entropiku. Overwatch legendu, XDDD. Kde je ta ženská, sakra?
No ona dojde, doufám. Bude muset, no. Čím jsi větší level, tak tím je hra těžší, počkej. A neplatilo náhodou tohleto v Oblivionu? Že bylo jakoby nejlehčí tu hru doběhnout na levelu 1. Tohle je kámo nějaký divný totiž, protože já si vybavuji, že se tohoto právě nikdy někde opravovalo, že jakoby Skyrim by neměl být v tomhle tom tak těžký. Tady to bylo tí úplně stejně, jo. Tak to je ta totální sračka. Není to zase tak hrozný? Jo, takže to přehání. Takže sice jakoby platí teda, že hra je těžší, ale není jako, ale prostě rozhodně pořád se ti vyplácí levlit. Protože jsi silnější i ty. Ach. Ty kráso, tak tenhle ten spell, to tady dealbreaker jako prase, ale normálně, protože on se kástí hrozně rychle. Tak tohle je super, ty vole. Tamhle je? Jo. První lidi je... Jo, jsem bezbaný. Tak tohle je dost bombastická věc teda, až koukám, že ten jejich luk je, ty vole, skvělej. Můžeš dát lidi nějaký gear? I've got your back. Jo, ale já nemám u sebe aktuálně nic. Takže já třeba tady můžu vzít toho Falmara a dát jí tady ten falmarský meč třeba, jo. How can I serve you, my Thane? Jo, takže já jí dám tady třeba ten falmarský meč, darovat. A dám jí třeba, můžu jí dát i šíp, kdybych chtěl teďko, že jo. Šíp. Dám jí ten luk a dám jí třeba tyhle ty všechny šípy, jo. Ha. You lead, I'll follow. Tak já mám tady normálně zábavný, že tady ty mechaniky jsem třeba v té hře jakoby fakt seriálně zaregistroval. Zatím. Ha, to je interesting, ty vole. Jo, a follower by stačí hrát jeden šíp, takže prostě jí třeba vyrobíte nějaký jeden silný šíp a ho potom spamuje celou hru. Ty krávo, ta koule je takový dealbreaker normálně. Ty jsem se zakreslal, že to mechanik? A tak jasně, že kámo, když to hraješ poprvé a ty to nevnímáš, tak samozřejmě, že spoustu ty věcí vysneš, jo. Tohle je truhla, jo. Lol. OK. No a teda zase, abychom byli úplně upřímní, teda přijde mi ten mechanik, která ta hra má neskutečně, jako jo. Aha. Jo. Takže zase jakoby, ne, zase on nebo tankuje všechno. To bude asi možná jedna výdrž konečně. Hmm. 36, jo. Co je tohleto? Léčivá kouzla obnoví i výdrž. Ne, tak to aktuálně nedám ještě. Regenerace má nejrychlejší. Neskutečně OP věc, ty vole. Ty
to jak já, ne. Ta kůle je o tak moc lepší. Je no. Tak já mám, čím by to mohlo být? Že by to dělal ten dualcast, tohleto prostě. Ne! What the f... To je takovej skundixich tohleto. Neser! Minus? Minus, výborně. Tak, teďko zkusíme takovou chytrou věc, jo, kde to je? Tankuj, ženo! Pojď! Jdem, to zvládneš. Nice, ty vole. Potřebuji doporučit nějaký anime, který je ze střední školy a je romantický. Kámo, prosím tě, ještě jakoby nám řekni třeba, jak už jsi Španic, protože by to nebylo jasný z tohoto. Vážně? Jako, tragický na tom je to, že mě jich napadá jakoby fakt hodně prostě, jo. Takže spíš jakoby řekni, jak moc jako starý anime jsi schopný zvládnout, protože to Toradora, prosím tě, ne Toradora hlavně, ty vole. Kámo, prosím tě, hlavně se nepouštěli School Days. Prosím tě, ne. Hele kámo, School Days je anime, který je ze střední školy. A můžu ti říct, že já jsem to viděl a já jsem z toho dostal takovou strašnou depku. Že to jakoby, fakt mi věř, že to kámo nemá smysl, jo. To má třeba nejbrutálnější jakoby kodec, co jsem kdy snad, ty vole, v jakýkoliv fikci viděl. Nevím, co je kámo taková klasika, taková ta Harumi Suzumi, já mi přijde, že je fakt asi nejlepší. Víš, to je prostě možná, že už dneska to je vážně starý. Depku s anime. Hele kámo, věř mi, že jsi neviděl School Days a nevíš, o čem mluvím. Zdravím Péťo, dnes se ti krásně třpití pleš. Děkuji ti, Lucky, děkuji. Snažím se. Ano. Já teda nebo nějaký vidět nechci, děkuju. No to kámo, hlavně člověče, School Days je ty vole hlavně ještě jakoby docela silný hentai, ty vole, že jo. Myslím. A to je vážně jakoby kámo strašlivá věc prostě celkově, ty jo. No záleží asi na verzi v tomhle tam, no. A o čem to je? Hele prostě kámo, 16letý borec píchá dvě holky ve škole. A nevyplatí se mu to. A to je prostě celý, co ti řeknu, jo. A to je de facto kámo jakoby celý děj toho anime. Který má asi jakoby 12 dílů. A skončí to úplně jako neskutečně děsivě prostě. Celý. Já už to tak já myslím snad, ty vole. A to tak, zrovna kámo, já jakoby anime ze střední školy fakt nesnáším, protože mi přijde, že to je žánr, který se vůbec nevidí. To prostě pořád okolo. Kde je ta Lidie? Jo, takže ono kámo je strašně ústí na tomto, že to je dokonce i balans tím. Že vy potřebujete ten spell trefit. Aha, mistrovské dveře, to asi neotevřu, co? Je tady nějaká šance, že to otevřu? Asi moc není, co? Je, jo.
Ty vás se strašně rychle rozbíjí tohleto. Já to nenajdu. Já mám to? 5 pokusů, jo. Dva. Ne, a poslední, jo. Ty krávo. Ty krávo, poslední, na poslední klíč jsem to otevřel. Neuvěřitelný, ty vole. Kde jsou na tvém žebříčku anime Edgerunners? To kámo záleží, no. Edgerunners jsou rozhodně klíč od pokoje. Edgerunners jsou určitě skvělí. Ale já nevím, jakoby, kam bych to jakoby dal já v rámci svojí nějaký interní topky, jo. Edgerunners. No třeba do top 50? Z takovýho? Teoreticky. Jo, a tohle byl ten pokoj, jasně. A co je u tebe number 1, tak já mám dost těžký, no. Trpasličí helma. To je strašně těžký, tyhle ty věci všechny. Počkáte, já můžu dát lidi i věci, které může odníst? Aha, tak to jsem nevěděl. Takže vy vlastně jakoby není žádný důvod, jakoby tím pádem nebýt toho kompaniona. Jo, má to mám na jeden pokus, jo. Aha. No, dobrý, takže... F6? Ne. No, tak prostě to seru, tam jestli nebude stejně. I've got your back. I am at your command. Oblečení, kde to je? Je to... Může Lidie nosit i amulety? Taky by člověk asi možná mohla, co? Jo, takže já je tady můžu dát prsten proti magii, to je třeba super, že jo? Náhrdelník proti magii taky. Kde je kurva ta dvemerská helma tady? Darovat. Lead on. Ha, tak to je super toto, ale. OK. Nejlepší anime za mě je Ghost in the Shell. No, to je takový dost těžký. Ona je totiž, když se budeme bavit o tom, že nejlepší je Ghost in the Shell, tak potom otázka je, který Ghost in the Shell. Jestli jako standalone komplex, nebo jednička, nebo druhý film, ten je teda zrovna hrozný, jo. Ale jakoby celkově tam se bavíme o franchise versus jakoby zbytek věcí, no. Ten starý, tak to já bych teda člověče se klidně hádal, že nejlepší je standalone komplex. Oh shit! Bože můj, ty vole. Tak já teď jsem najednou vážně hraje třeba 100x líp, ty vole. Já jsem třeba asi nedobíjel, ale já miluju Attack on Titan. Já jsem kámo Attack on Titan ještě pořád nedokoukal. Takže já si udělám názor, se na to podívám prostě, jo. No.
Mě se prostě kámo celkově ty vole úplně u Attack on Titan, totálně vytáčí ten fandom, to je prostě Eren Jäger je nejlepší muž na světě, prostě na druhé straně ty vole taková ta kunda, která vypadá jak kdyby prostě vylezla ty vole z mateřské školky, to je to fakt takový jako že mě spíš jako stará ten fandom než ty lidi, jo. Můžu jí dát štít? Falmerský štít. Falmerská sekera. Mají oni nějaký vůbec gír, který chtějí a nechtějí používat? No je prostě dám kámo asi sekeru, ne? Tím pádem. Ženo, kde jsi? Halo? Kam zmizela? Tak. I'm right behind you. Výborně. How can I serve you, my thing? Děkuji ti, Mildo. Milda je chábr a giftuje sobě, děkuji. Počkej, ona nemůže používat štít s tou dvouruční sekerou, že jo? Kde to je? Jo, zbraně. To jsem si dal většinou, ty vole. Ne, nechá si ten meč. No tak to je jedno. Necháme ten meč teďka. Jo, takže spíš jakoby kompanioni jakoby preferují ty zbraně podle toho, jaký mají, jakou mají klasu v metadatech hry. Jasně. Neskutečný. Já actually dávám damage, ty vole. Teďka se najednou ta hra tváří, že bychom ji možná mohli i dohrát, ty vole. Jo, a teda obnova tohohle toho spelu, který je jakoby bleskový, tak jsou... taky normálně blesk. A teda u blesku je problém v tom, že vy ho potřebujete fakt trefit. A ten cast je strašně drahý, že jo. Z toho reakce nadal byste měli pohnout, už možná nebude aktuální. Což je zase nějaký update, tak to je dobrý vědět aspoň. No tohle je jeden. Já se možná vezmu. Na pětku ho možná můžu dát, zkola můžu. Prostřelil? Jak? Aha. Týpek se jako zabagoval, jo, nebo? No a já teda půlka budu dělat normálně. To Violet Evergarden. Ale ono taky jde ještě o to, že člověk dost jakoby mění nějaký jakoby osobní preference. Kdyby se si třeba zeptal před 15 rokama, co je nejlepší anime v dějinách, tak bych ti řekl, že Evangelion. A teďko jak člověk toho viděl jakoby daleko víc a vnímá daleko víc věcí, tak už bych řekl, že to rozhodně Evangelion není. A to teda Evangelion jakoby pořád skvělý samozřejmě. A tak dál. High School DxD.
Já mám High School DxD, je ty vole akorát prostě fanmade škola. A pro chlapy, protože jsou tam neskutečně kozatý holky, ty vole, a to je celý, co se tam děje. Jo, to jde na klíč, jo. Jako zase je to záčeče, protože to anime nepotřebuje plot, no, protože tam prostě plot jsou ty holky, ty vole. Aha. Tak moment, kam já mám do prdele jít, když tady nejsou ani jedny dveře? Počkat. Tady má někde teda být jako klíč k těm dveřím, jo? Počkat, truhla, výborně. Takže se mám pustit kterýkoliv Ghost in the Shell, když mám rád Cyberpunk. Jak já mám, pokud jakoby máš rád Cyberpunk a neviděl jsi Ghost in the Shell, tak se na to podíváš, jako se proklíne, že jsi to neviděl dřív, kámo. Ne, kámo, žádný Falmer nic u sebe nemá. Možná tenhle ten. Dobře, tušíte někdo, kde by to čete mohlo být? Protože to už je asi docela divný, co? Zkoušel se otevřít? No, píše mi to, že potřebuji klíč, to je všechno. Já ten klíč nemám. Je takhle, jako že bych ho měl? Moment, jdu se podívat. Ne. Takže možná tady dolů třeba nějak, jo. To se zdá, že bude nějaká další cesta. Jaký máš názor na Tokyo Ghoul? Tokyo Ghoul jsem ještě pořád neviděl. Opět mě od toho odrazuje fandom. Tohle je nějaká mešní místnost, jo. Počkej. Tak já mám teda tyhle ty ruiny, mě normálně fakt piju krev, kámo, jo. Toto je neskutečně ohromný. A to je jeden dungeon a my ho děláme tyhle dneska celý stream už skoro. Jo, máme. To je nějaký lepší pavouk, to tam. Já třeba u Tokyo Ghoul spíš doporučuji mangu než anime, tak to kámo platí u One Piece, jo. Ale teda, a to jsem i tak viděl těch 12 dílů prostě, který to anime má, jo. Neskutečný. A máme klíč, je to hvězdárna, výborně. Šípy a to je všechno. Výborně, let's go. To poslední Doktor Strange, viděl jsi názor, myslíš Doktora Strange od Marvelu? Já to úplně snáším toho posledního Doktora Strange. Já jsem asi jediný člověk, který jakoby fakt nemá rád i toho prvního. Který teda podle mě jakoby lidi vzali celkem jako, že to je OK prostě. A přijde mi, že ten novej, ten Multiverse Madness se to myslím, že jmenuje, tak to bylo fakt totální jakoby odpad, no. Jakože já bych tomu k filmu dal třeba klidně třeba 2 až 3 z 10. Možná i klidně 2, to teda upřímně, no. Jakože tak strašně špatný to takhle je. Gavros, is that you? I'd almost given up hope. Let me get the door. Paratus Decimus? What the? What are you doing here? What have you done with Gavros? And just why would you be doing that? Mm-hmm. Oh, it doesn't matter now. Gavros is never coming back. And he was supposed to have the crystal. Without that, we're lost.
It's all been for nothing. So congratulations, whoever you are. You found the Synod. Just me, alone. Surrounded by angry machines and angry fallmen. It didn't work the first time. I tried to tell Gavros, but he wouldn't listen. No, it won't be too cold, he said. Well, I was right, wasn't I? Focus completely wrong by the time we got here. The cold had warped it. Gavros had to cart it all the way back to Cyrodiil. Left the rest of us here to fend off the damnable Falmer. Okay. You found... How in the world? Interesting. That's it! I don't know who you are, but you may have just saved this little project. In fact, who are you anyway? You are you? Savos wouldn't even grant us an audience when we came to you. But now you come here expecting something from me? I don't much like this, I'll tell you. But you saved my skin, so maybe I could overlook the past for now. Come on, I'll explain on the way. Interesting. What Gavros said, this was my idea first. The Council is going to know that when I get back. I was the one who thought of using this oculary. I don't know what the dwarves called it. Something unpronounceable. Sure. From all our research, it seems they were intent on discerning the nature of the divine. This machine. Mám se koupit Hogwarts Legacy nebo tohleto? Člověče, to jsou dvě úplně jiné hry, jo. I'm not sure. Úplně jiný. Split it somehow? It was my idea to replace one of the key elements with our focusing crystal. Months of enchantments went into it. Kámo, tak teďko třeba vůbec nevím, co to má být. Taky ne, Lidie, taky ne. Je to opravdu veliké. Počkat, není náhodou tohleto to, v čem je schovaný Elder Scroll? Ne, to se možná pletu s Oblivionem, že jo? Moment. O Dvemerech, ok, tak schválně. Ano, týpku? Počkej. Yes. Are you? Well, I'm afraid I can't help you with that. I need the crystal to do anything useful, and I don't have it. It was a brilliant idea, really. Mostly mine, though Gavros took the credit. Secret, though. Official Synod business. Mm-hmm. Can't talk about it. Here it is. Magnificent, isn't it? Je to velký, no, souhlasím. Took an incredible amount of work to get it running again. Now I'm hoping it'll all be worth it. Place the crystal in the central apparatus, and we can start the process for focusing it. Mhm. Tak co z toho je okulár? Ta je nahoře? Tohle je okulár. Počkat. Moment. Ha. Ty vole. Tak moment, teď mi tady nějak jakoby nevychází ten marker, ty vole. Ne jo. Co to je, kámo, zase zabagovaný quest, to je to nad tebou? Okej. Okay. Okulár je ten krystal, je to astrolab. Tak, a teďka to tady, jak se tohoto kámo má ty vole ladit? Jo, prostě máme tady koukám, jak aby svítit na ty krystaly, že jo, to vypadá docela jednoduše. A tady ještě musíme slagit tohleto, jo, říkáte ohněm, to normálně funguje, jo. Počkat. Ne? Ledem, ty vole, a je bych na takovou věc třeba chtěl jako přijít sám. Jo, už to vidím. Jedna, dva.
Jedna, dva, tady má být jedna a jedna. Jo, tak je to správně. Bylo to v tom dialogu? Jo, takže kdybych to poslouchal, tak to vím. Fajn. Takže to je tenhle ten. Kámo, to je dálka. Tak a ještě jedna. Výborně. What's this? These results, they're not at all what they should be. This projection should be lit up like the night sky. Aha. Something is creating an incredible amount of interference. Something in Winterhold, it looks like. What are you playing at? Is this some attempt to stall my work? So what is it? What have you done? Did you know what we were attempting? Are you here to make sure your plan worked? That our efforts have been for nothing? Well, explain yourself. S kerem diárem free, kámo, hlavně s kerem stojí třeba 5 euro, jako jo. Go wrong? Go wrong? Everything is wrong. Everything. Whatever you have at that college has completely interfered with our work here. How did you do it? Either you're lying to me, or... You have something at your college, don't you? Something immensely powerful, beyond anything I've anticipated. I know. What is it? The Eye of Magnus? Well, I suppose if that means what I think it does. Well, that's interesting. Yes, the staff. Interesting. I can explain the details. That would be giving away many secrets the Synod have learned over the years. Also, I doubt you'd be able to comprehend the details. Have you seen the orrery in the Imperial City? It was the inspiration for this idea. Instead of projecting the sky, we project all of Tamriel, and then harness the latent energies to overlay the positions of... What's important is that all of this work was designed to reveal to us sources of great magical power. Purely to help safeguard the Empire, of course. And yet, in the end, only two locations have been revealed to us. One is your college. The other, well, that can only be Labyrinthian. Labyrinthian. So, mage from Winterhold, despite your intentions, I've beaten your little game. Even if all you've said here is lies, I know you have something in Winterhold the Synod Council will be very interested in. So fine, trudge off to Labyrinthian in search of your staff. I shall return to Cyrodiil. And deliver my full report to the council. This is not over, I assure you. To se kámo ta totálně jakoby ztratil. Well, yes. Probably. I mean, yes. Certainly it is. But that doesn't matter now, because I know you're hoarding something even more important at your college. The council will be informed of this. They will find out what you're up to. I think we're done here. Takže tato mapa tak ukazuje jakoby magicky prostě silný, silný místa. A v celém Skyrimu to asi našli dvě. A jedna je univerzita, kde je to Magnusovo oko, a pak teda druhý. A to je ten Labyrinthian, což teda asi chápu, že je nějaký jako labyrint přímo. A jsme hotoví, jo. What the fuck. Neskutečný normálně. Takže odcházíme. Dámy a pánové, dokázali jsme to. Máme to konečně za sebou, tato odobelní lokaci. To byla jedna, to byly jedny ruiny tohleto. Jedny ruiny. You have done well thus far, but trying times are ahead. Aha. It is imperative that you return to your college at once. You will be called on to take swift action. Rise to the challenge and discover what you are capable of. You are on the right path, and you will prevail. Tak já mám strašně kryptický, tyjo. Tak, jsme venku.
Jsme venku, chat. I don't believe it. Neskutečný. Tak. Takže zpátky do tý, jo. Na univerzitu. Čete, kolik mi ještě prosím vás zbývá do konce tyhletý questový linky? Já bych jenom jestli to takhle zvládnu dneska, nebo to mám nechat na jindy. There are few places where one can pursue my type of work. What the fuck? I don't know what he's doing, but he won't get. Ještě ty ruiny. Jo, takže to je vážně konec tohleto. Vím, kde je Bagdová hůl. Excellent. I'd suggest that we go retrieve it immediately, but right now we have more pressing matters. Ancano has somehow locked himself in the hall. He's up to something, and I intend to put a stop to it. Help us get through this, will you? We're throwing everything we have at it. Nebyla by lepší příprava na Starfield Fallout 4. To by sice asi byla, ale já nesnáším 3D Fallout hry. Holky! Můžu ji nějak spacifikovat? Může tu Lidii nějak spacifikovat? Tohle se běžně neděje. Gratuluju, brácho, seš na mém streamu. No, jako... Neudělá s tím nic? Now's not the time. We need to put a stop to whatever it is that's going on. Jo, takže teď se mi asi resetnul agro tím, že jsem jakoby vylez. Kámo. Holky, prosím. Ani spolu vážně pořád fajtí venku, tyjo, tak to je tam má strašlivá halus tohleto, ale. If the Augur suggested it, there must be a good reason for locating it. Okay. Now's not the time. We need to put a stop to whatever it is that's going on. But you won't get away with it. Aha! Dispel výborně. Tohle je... Přežila to? Přežila to výborně. A ty vole. Tu máš světlo. Can you walk? I need you on your feet. We're in trouble here. Ancano is doing something with that thing, the eye. We can't stop him. I haven't seen Savo since the explosion. He must have been blown clear, and he may be injured. Uh-huh. I need you to find the Archmage, and I need you to do it quickly. Get moving. I'll be fine. I just need a minute to catch my breath. Find Savos. Takže oni jsou obě dvě jakoby quest NPCčka a nemůžu se zabít, tak to je sám vtipný zrovna. Tak, Savosy, kde jste? Jdem. Are you all right? What happened in there? By the Nine, is he responsible for this? Hmm. The Archmage? Dead? There's more. Something's happened to Winterhold. It must be whatever Ancano did. You need to get out there and make sure it's safe. Quickly now, quickly. I'll find Mirabelle and see if we can't put a stop to this. Is he dead? I'm going.
Počkej, mi tak já mám posílat někam úplně tam teďko, proč? Jo, takže já mám takový ochránit to město před... No, kdo ví čím? Aha, do prdele. Počkej. Oni zrovna člověče asi pohlcují magii, co? Tyhle ty frajerky, že jo? No. Ty píčo, počkej. Tohle je extrémně hard. Já se člověče pamatuju, že to ty mobky škáluju s tvým levelem, že jo, přesně. Do nějaký 150, jakože to je úplně neskutečný, jo. No, takže já tam prostě půjdu pěšky a zkusím je prostě ty vole odsnipit normálně, no. What's going on? What happened to me? Nemám tušení. It may be in danger. Take a look. I don't think there's much question. Come on, O'Neill. Let's go. Jo, oni pomůžou. Perfektní. Jo, a já vidím dokonce už odsud, fajn. Tak mi držte palce. Hey, watch it. Ha, trefa. OK. Ty kámo, co je toto za odpad? Jako tak si vůbec nějak konzistentně trefit tyhle ty kůry. Ty vole. Jedna dole, výborně. Já člověče, možná, že teďko máte se použít ty svitky, truk. Yes, pojď bratře. Ah! Ty vole, OK, to jsem nějak neočekával tohle. Jo, tam je ta atomek, už vidím. Dva. Jako tohle bych kamo na Legendary asi úplně zabíjet nechtěl, no. Nice. Čtyři. Nádherná trefa. Ty vole, já se tady pobírám ty kamínky. Wow, do hajzlu. Proč ta hra vypadá z roku 2003? Kámo, ty jsi z roku 2003. Kámo, to byl docela hustý stěrek, člověk tohle, to jsem povedlo, jo. Tak přežili to všichni? Přežili to doufám všichni, že jo. Výborně. Teďko navrat zpátky do tý. A jedem. Bože. A ta režná adeptana mástra, to je masakr. Mně člověče spíš přijde, že už pak ty jakoby další obtížnosti budou zbytečně jakoby těžký. Prostě aby se třeba jakoby stál, nevím, jakoby dvě hodiny a někde se levelil kvůli tomu, je takový jako divný, no.
This isn't something I did. Kde je kamo tělo toho arcimága? Vyžere mu to tělo? Já ho právě nevidím kde. Vevnitř? Jo, tak sorry. Počkej, tak to... Ale já se k němu nemůžu dostat, ne? Teďko ještě, že jo? Tady je Arno, rozumím. Tady je Mirabel. Well, is everything out there all right? Wish I could say the same for us. Tolfdir and I can try and keep this contained. You need to get your hands on the staff of Magnus now. What? Are you sure? The staff is there. Ano, jsem si tím jistý. The Archmage. He gave me something just a little while ago. He told me it was from Labyrinthian and that I would know what to do with it when the time came. I think he meant this for you then. I'm not sure why, but there was something very personal about it for him. I think you should take this amulet. It belonged to Savos, but I think it would do you the most good now. Take it and get out of here. Bring back that staff before Ankara brings the whole college down around us. Na master hráš lučišníka ze Steltem a seš v pohodě. No tam je hlavně strašná výhoda v tom, že ty tam máš nějaký brutální přepočet do toho krytu, že jo. No, takže prostě jaskno. Že by šel kámo teďko vykrást tu univerzitu? Má to smysl? Asi ne, ty vole. Jo, oblek si ty amulety, takže oblečení. Zvyšovanou o 50 bodů, anebo regeneraci. Tak to je docela těžký, tyhle, z tohohle toho, no. A to je takový podivný, jakoby 50 man je krásných, ale to je člověče asi pořád lepší. Tak, labirint. Kde pak je labirint? U mortalu. Tak mi držte palce. Problém s obtížnostma ve většině hrách je to, že obtížnost znamená bullet sponge a neupravuje to mechaniky hry. Souhlasím, no. Pokud obtížnost je akorát o tom, že mobky dávají víc damage a mají víc životu, tak to většinou stojí to tank za píču. To souhlasím. A stává se to velmi často. A je to dost jakoby většinou už pak otravný. Proto říkám, že potom je ten hard jakoby OK. Protože ta hra ti aspoň donutí využívat nějaký mechaniky, třeba dobře, hraju mága, tak si prostě vemu kompaniona a udělám z něho tanka, že jo. Což teda možná, že je strašně basic věc, ale jakoby funguje to, no. Aha, IKáčko, jo. Proč je Oblivion těžší na Legendary než Skyrim? Jakože Oblivion je teda vážně prostě jako IKáčko ze všeho, jo? Tak já mu snad jdu správně. Snad. Jo, tady vypadá to, že jsou nějaký sochy. Jo. Jako nejdu asi úplně po cestě a jdu, doufám správně, ty vole. Oblivion má slider místo obtížností. Tohle je výborný na té terárii, že tam mají na větší obtížnost ještě jednu fázi. OK. To fucking. Tak, kde pak seš? A je to teďka nechápu, jak mohlo to takhle strašně fenomenální ty vole song, jo. Já vám dostává damage, nevěřím.
Toto je fakt strašně debilní místo na bojování. A jo, a nade mnou. Já bych tak mohl vylíst, abych ho dokázal stáhnout dolů. Sem, yes. Kde? Tamhle. Děkuju, Gaza, děkuju. Já mám dva levely. No tak já se kámo dám zdraví třeba 150 a pak to nějak vyřešíme. Já mám dva talentový pointy, jo. No, takže já tady prostě naházím perky do toho zotavení. Tohle je co? Jo. Co je tady ten strom? Ne. Trefil jsem ho? Yes. To prdele, to je taková kunda ten drak. Takže dokážeme, jak vás zdala i ta hudba prostě, jo. Ty krávo. Dobře, odolost proti mazu. Ano. Kde jsou ty malý potňáky proti... Tady. Yes. Oh, masakr. Tak. Tohle byl jakoby random encounter, tady nebude žádná soul, nic takovýho, jo. Nice. No to já kámo, opět to beru zpátky, jakoby, já jsem si vždycky říkal, že ty souboje s drakama ve Skyrimu jsou strašně špatný a teda přijde mi, že actually jsou docela v pohodě. Jako jasně, ta hra prostě je ty vole stará a to AI fakt stojí za píču a jsou tam bugy, ale prostě pořád to funguje, kámo, jako jo. Nad labrem tam je dračí skála, mohl to být von? Jak se tam to prdele můžu dostat? Ty nerezli lidi, ale lidi, jak já mám se někdy ty vole vypla, nebo já nevím, prostě ta typka je zmatená víc než já. Ne! Není to druhý drak za minutu, že ne? Kde ta lidi je? Oh, já jsem chtěl dát encounter a jít spát. Ne, tady máš draka! Lololol, streamere. Umři, kundo. Tak, odcházím.
Ale Lovrole, toto se naučíš postupně. Ona ti hra ukáže všechny keyboardy, které tam prostě postupně jsou. Ale já nemůžu najít cestu. Jak to mám kurva šplhat tohleto? Teďka stojím správně, takže pokud to tudy. A nebo tudy, takže pravděpodobně to bude tady ten divný útvar, tyjo. Jasnozření? No, to asi není dobrý nápad už teďko, ne? Jak je spát, je 8:30. Za prvý, půlka mi určitě už stejně spí. Za druhý já jsem live jako od 12. Za třetí, já zítra stávám fakt strašně brzo. A zítra budu off, protože jsem na té přípravné operaci. Celý soundtrack Skyrimu je masterpiece, to bych teda člověče neřekl. Já si myslím, že třeba Oblivion má ten soundtrack lepší. Ale jakoby jasně no, jako zase prostě Skyrim má sekundu a dovaky. To prdala. Kde kurva tady děje? Nadenově? Na jakou operaci teď čekaj? Jdu na operaci očí, abych nemusel pořád číst ty mrtky, které jsou v chatu. Jako třeba Pleš, XDD a tak dále. Co jste řešil? Ne, actually jdu skutečně na operaci očí, ano. Čtyřicet, let's go. Tak, budu o tebe chtít slovo, bratře. Zeberu to zpátky, ta hudba je strašný hangr. Byl to oheň, že jo? Ne, počkej, není to oheň. Měl by to být frost. Kde? Tamhle. Tak tady máte ten banger. Do hajzlu. Nechoď za mnou? To prdele. Ne, to nemá kámo smysl s tomhletom. Dobře, já jsem mu kámo ten regen a třeba to zvládnu, ty vole, jo.
Jestli já mám vůbec zabít ty drace na tu legendary obtížnost, to musí být kámo nemožný snad, ne? Ne! Proč? Co to je za trola do píči? Kdo z vás to je čep? Přiznejte se. By the nine, ano. By the nine indeed, ty vole. Možná tě možná zabije ten troll, ne? Že jo. Skvělý. Skvělý, prostě tě zabije, brácho. Děkuju. Fuj. Teďko ten troll pohlky tu duši a zabije mě, ano. Nice, ty vole. Ahoj, dráče. Děkuji. Jsem možná lehce přetížený, čověče. Začínám zvažovat, že možná ty vole půjdu. Možná to dám, no dáme to ještě snad dneska. Mana zdraví, kde to je síla? Jo. A, ozbrojení.